Ale Ukrajině. Český zmrt, český zmrt. Bože, co jsme to tady měli za retarda? Proč sem leze, co ho sem přivedlo? Ale Ukrajině. Český zmrt, český zmrt. Jeden raz, český. Ale Ukrajině. Ale hekala bych to, no. Vem to do hlby, kundo. Jsi nějaká proruská kunda. Sašom chuj vše uměstí, ale bylo to vtipný, ne? Těžký zmrt, těžký zmrt. Ale bylo to vtipný, ne? Kdyby to udělal náš Rom, tak by ho dali hned do vězení, že až by zčernal. Vem to do hlby, kundo. Další český zmrt. Nechte toho, jo? Ne, nic se nebude dít, pokud nebude advokát. Máme na to takové právo? Máte na to právo, ale teď tam máme si teda... Takže se všem chuj, vše uměstí. Jeden raz, český. Слава Украине! Еще раз, где смерть? Ale bylo to vtipný, ne? A co je na to vtipnýho, že jedete takovýmhle stavu ve vozidle, kde tady jsou školy a je zastávka tady plná lidí a jsou tady provoz. Co je na tom vtipnýho, mi řekněte? Věříte mi, že od košutky jsem No, věřím. A jako je to vtipný? Mohl jste někoho zabít, zranit, cokoliv. Mi to moc vtipný teda rozhodně nepřijde. No to byste se měl. Ale hekala byste, no. Protože vy si to budete už vlastně do vašeho šetření. Vem to do hlby, kundo. Jsi nějaká proruská kunda, nebo co? Kdybych ho napadnul, hrozilo by mi co? No? Koho byste měl napadnout? Kdybyste chtěl někoho napadat? Ale určitě je tahle země pěkně skurvená. No tak to každopádně. Ostatně jako jakákoliv jiná země. Kdyby to udělal náš Rom, tak by ho dali hned do vězení, že až by zčernal. Jsi nějaká proruská kunda, nebo co?